18. září dostali zájemci šanci podívat se na Svitavy téměř z ptačí perspektivy. V rámci Dnů evropského dědictví se zde otevřely věže dvou svitavských kostelů, sila u vlakového nádraží a střecha centra Fabrika. Pokud jste nepatřili mezi těch téměř 700 návštěvníků, kteří možnosti využili, můžete si některé vyhlídky nyní přiblížit pohledem naší kamery. Já jsem z klubu Přátel rozleden a mě tadyhle ještě s kolegy několika, kteří se mi trošku zatoulali, nás sem přilákalo to, že byla vlastně možnost navštívit čtyři objekty, které mají potenciál co do výhledu, no a tak kvůli tomu jsme se sem vydali dneska právě. Odkud jste přijeli? No tak vesměs vlastně z Prahy a okolí. Praha, střední Čechy vlastně, takže nejsme úplně zblízka ani ne. Vysloveně velký dálky, no. Je to klub, který je tam asi 150 lidí z různých koutů České republiky, který vlastně sdružuje ten zájem o ty rozhledny, věže a další vyhlídky, no. Takže jste si pořídil fotodokumentaci? Ano, no, tak v rámci možností bylo to trošku stísněné a ve stresu a byla potřeba opatrnost, že, ale tak aspoň něco. Můj úkol byl takový, že jsem prováděla osoby, které přišly, seznámila jsem je tady s naším objektem, jak vlastně to obilí putuje z toho pole až semka do té naší výrobny, kde to skladujeme, kde mícháme různé směsi a krmíme různý zvířátka tímhle. Zájem byl obrovský, musím říct, že veškeré věkové kategorie, měli jsme tu i vozíčkáře, zájem byl obrovský a myslím si, že příští rok, že by se tahle akce měla určitě opakovat, že je to pěkný pohled na ty Svitavy, je vidět, že ty Svitavy jsou opravdu zalesněný, je tam ta zeleň. Je to pěkný pohled na ty Svitavy a je tady vlastně v těch Svitavech je jedinej celkový pohled na ty Svitavy.